Takže nazdar všichni, já vás vítám u dalšího dílu o hře Dead by Daylight, nebo v našem průvodci do hry Dead by Daylight. V minulém díle jsme si pořešili základ, to znamená pořešili jsme si, o čem hra Dead by Daylight je. Podívali jsme se na seznam killerů, podívali jsme se na seznam přeživších a dneska jsem vám slíbil, že bychom se podívali na první postavu ve hře, na Trapera. Já jsem doteďka přemýšlel, jak to mám udělat, jak nezačít tápat v té hře, protože v té hře je obrovský počet informací nebo obrovský souhrn informací, který byste měli vědět, pokud jste tuhle hru nikdy nehráli. Myslím si, že lidem, kteří mají nahráno pár desítek, ne-li pár stovek, ne-li pár tisíc hodin, nemusím nic vysvětlovat. Ale pro toho z vás, kdo fakt chcete čerpat nějaký základní informace, je dobrý začít sledovat tyhle videa, protože my si ukážeme v každém videu teď hru za Trapera, nebo za Trapera, za killery. A první právě je Traper, takže na prvního killera, na kterého se podíváme a zaměříme, tak je Traper. A my bychom si měli samozřejmě ukázat, že když jedeme na killery a navolíme si Trapera, tak tady máme store a samozřejmě si můžete kupovat i nějaký oblečky, ale opravdu to není potřeba. Není potřeba kupovat žádný oblečky, není potřeba kupovat žádný skiny. Vy si chcete jenom tu hru zahrát, ale pokud do těch skinů půjdete, je to vaše věc. Já si občas nějaký skin koupím, ale jak říkám, je to naprosto zbytečný, hrát můžete i s killerem, který je naprosto v pohodě v základu. Ale pokud si hru zamilujete, proč nevypadat třeba jako hokejový brankář, že jo, na strany. Tak, my jdeme zpátky, to jsme si ukázali, jinak se nakupuje za iridescent shardy, anebo si nakupujete i za měnu, kterou si koupíte normálně za eura na Steamu. Tady máme bloodpointy, máme plno, takže de facto si můžeme ukázat, jak vypadá pavučina. Tohle je pavučina, ve který vy si kupujete perky. Většinou stačí takhle nakliknout na ten střed a ono vám to nakoupí náhodně, protože já už na něm mám stejně všechno, mám všechny perky otevřený, takže pro nás stačí třeba, dejme tomu si veme tady Ebony Memento Mori, ale jak říkám, stačí nakliknout takhle naplno. A protože nechceme si otravovat hru s žádnýma survíkama nebo s žádnýma online hráčema, ukážu vám, jak funguje tenhle ten killer na ve hře, v custom hře s botama, aby jsme si mohli ukázat, jak to funguje a nikdo nás tam netrol, nikdo nám tam nesvítil baterku, nikdo nedělal kolem nás blbosti, což by se teoreticky mohlo stát, pokud by hráči poznali, že se nechovám zcela standardně, že nehraje úplně aktivně a něco vysvětlu, tak by z toho mohlo být pozdvižení, taky bych mohl dostat report za neaktivitu, takže my si to ukážeme na hře se survíkama nebo s těma náhodnýma survíkama. Tady vlastně, když se podíváme, tak naklikneme si tady na killery, respektive vrátíme se, naklikneme si na custom game, play, custom game a my bychom si měli něco říct o perku, nebo o třech percích, který vlastní tenhle ten killer. Takže než začneme hrát, první perky. Tady máme základní informace o killerovi, to znamená charakter info, tady si můžete přečíst jeho příběh v angličtině. Tady máme perky, mimochodem máme videa, můžete se podívat do archivu ke mně do YouTube, máme tam i příběh killerů a zrovna první díl příběhu killerů je právě o Traperovi, tak se můžete podívat, pokud by vás to zajímalo. Jsou to zajímavý příběhy, jinak si to můžete přečíst tady, když si to stomnete, můžete si to přeložit sami. A co se týká perku, každý killer, každý přeživší, každá postava ve hře, ať už je to killer nebo survík, tak má, nebo vrah, nebo oběť, tak má tři zvýhodnění, tři perky, tři prostě karty, kterými si může tu postavu posílit. Killer je Trapper, má Unnerving Present, má Brutal Strength a má agitaci. Unnerving Presence, to je vlastně, v překladu do češtiny je to nervózní přítomnost a pokud startujete, tak se vám objevují takové kontroly dovedností, takzvané skill checky a s tím perkem vy způsobujete survíkům nebo přeživším, že se jim, že mají o 10% šanci ještě větší, že se jim budou ty skill checky spouštět nebo ty skill checky nebo testy dovednosti. A ještě je zúžený ten
ten skill check má vlastně zónu velkou, je to velký kruh, má menší zónu dovednosti a pak má ještě takovou mini zónku, za který dostáváte 300 za to, když ji hitnete s tím přeživším. Takže Unnerving Presence je jeho první speciální karta, nebo perk. Druhá je Brutální síla, to je, že zase jo, protože jste třeba tu hru nikdy neviděli, tak nevíte, o čem to je, ale my se podíváme ve hře, jakmile ji budeme hrát. Zničení palety nebo zdi, to znamená prolomitelný zdi, to jsou takový zadělený dveře, anebo kopnutí do generátoru, čímž ten killer nebo ten vrah ten generátor ničí, je o 20% rychlejší. A agitace je, že se navýší pohyb nebo rychlost chůze toho vraha, když nese toho přeživšího na rameni a chce ho pověsit na hák, to taky uvidíme ve hře, a má zvýšený terror radius. Jo, normálně má asi 32 metrů, tady je to i vidět, 32 metrů je terror radius a v případě, že někoho nese na rameni, tak se terror radius zvýší na 44 metrů, takže ho slyší ještě vzdálenější přeživší, ho slyší ještě dál od sebe. Já myslím, že bychom si mohli pustit tu custom game, to znamená, že já tady mám nějaký navolený bótíky, hodíme si je tam, ty bóti mají, nebudeme ani editovat, všichni mají koukám baterku, nebo můžeme naeditovat, editujeme, tomu dáme dvojku, confirm, tomu dáme čtyřku, trojku, nebo čtyřku, confirm, a tady ten pokud se nám povede na něj nakliknout, což nám jaksi nejde, necháme tak. Tak, takže, a my se podíváme, co máme my. My nemáme nic, tak si navolíme ty jeho perky. To není špatný nápad. Napíšeme si tady trapér a vezmeme si Unnerving Presence, Brutal Strength a Agitaci. Jiný perk si dávat nebudeme, jako kdybychom hráli Adepta. Adept je vlastně Achievement, kdy vy si vyberete, co chcete hrát, a nebudeme si brát ani žádný addony, to máme trošku těžší. Takže máme jenom Unnerving Presence, máme Brutal Strength, máme Agitaci, dáváme play. Je to první představení postavy, ještě jsme si ho mohli prohlídnout rychle a ukážeme si, jak to funguje. Je možný, že mě pokořej, že si mě namažou na chleba, ale my si ukážeme, jak to funguje, jo? Já se pokusím vysvětlit úplně všechno, co v té hře je. Pokusím se vysvětlit, jak funguje trapper. Říkám, pro mě je trapper Rolls Royce mezi killerama, já mu říkám Rolls Royce mezi killerama. On je rychlej, svižnej, má ty pastičky, ale proti dobrým týmům hráčům nebo proti pokročilým hráčům je to slabota. On není úplně nejsilnější, není to úplně ten Max Steer, jo, je to prostě hrubá síla. Tak, my jsme ve hře, objevili jsme se na mapě, taky jsem mohl navolit mapu, ale aspoň to máme zajímavější. Tohle je zrovna taková mapa, docela nepřehledná. A mohli jsme si dát teda, když jsme to, tady máme reset trap, my nebudeme resetovat, my jdeme hledat přeživší. Prosím vás, teďko. Naším úkolem, vidíte ty geny? Ty červené aury, to jsou aury generátorů. Naším úkolem je zabránit těm přeživším nastartování těch generátorů. Protože v případě, že se mi povede nastartovat 5 generátorů ze 7, odevřou se, pustí se elektrika do bran a oni těma branama utečou. Všechno tady má svůj čas, to znamená i startování má svůj čas, tady už nám někdo startuje a my se tady mrkneme, kde je. Tady máme nějakého přeživšího a teď si ukážeme, jak to funguje. Takže jedna rána ho zraní a druhou ranou on nám schodí paletu určitě, neschodí. Ano, schodí. Jo, a teď tady vidíte, tohle je paleta. Kdybych já mu po tu paletu skočil a on ji schodil, tak on mě takzvaně zastunuje. To znamená, že by mě zastavil a má čas na únik. Vy tu paletu prolomíte, ta paleta v tuhle chvíli už není použitelná. Je rozbitá, on už ji použít nemůže. Palet. Tak, teď jsem udělal to, že jsem naboural ten gen, poškodil jsem ho a ten gen pomalu regresuje. Samozřejmě by se neměli zapomíná dávat pasti, je dobrý dávat pasti takhle do okolí těch generátorů. Je dobrý, jako opravdu, co bych vám obecně, co je úplně nejlepší prostě v DBDčku, máme taky, dáme třeba jednu sem.
Hlídat si takzvaně trojgen, i když momentálně teď vývojáři udělali do hry obrovský update, takový docela klíčový, a to ten, že vy nemůžete už jeden gen nakopnout víc jak 8x. To znamená, že nakopnete gen po 8 a ten gen už víc nakopnout nejde, je to ochrana právě proti taktice trojgenu takzvanýho, a je to právě to, že vy, když hrajete 3-gen taktiku, tak si hlídáte 3 geny, kolem kterých vartujete, ostatní jsou vám prakticky, když to řeknu na rovinu, úplně uprdele. A tohle to, co udělala, že dřepovala, a oni normálně občas i dřepujou. Schodí paletu, teď jsem dostal právě ten stun, o kterém jsme se bavili. Mohl jsem zničit paletu, nemusel jsem zničit paletu. Lepší ji zničit, aby vám potom u té palety. No a teď si pravděpodobně ukážeme. Dáme jí tady pastičku, kdyby jí náhodou napadlo to znova obíhat. Ono jí to ne, a teď jí máme. Tak jednu pleskneme. Štěstí, že na nás neschodila tu paletu. Mimochodem, survíci už nastartovali jednu paletku. Takže, teda je jeden generátor. Každý survík má 2 životy. Třetí pověšení ho zabije. První pověšení, a začne se mu odečítat ten bar, já bych se možná měl dát trošku na stranu. Na první pověšení se mu začne odečítat ten bar. Teď nám nastartovali právě gen. A někdo se nám chytil do té pastičky, jo. Znova říkám, tohle to je power tohohle killera. Je to jediný killer, který má takovýhle pasti. Zase jiný killer nemá pasti a má jinou výhodu. Tady už myslím... Pokusila se nám proskočit valtem. Nepovedlo se jí to, vememe jí, pověsíme. Tady vidíte nalevo vlastně ode mě, nebo z vašeho pohledu na mě nalevo. Vidíte vlastně tu postavu, tam je ikona, že jí prostě ne... Ona se jí může i vyviglit. Ona vyglí teď, jo. Až vyviglí, skočí mi z ramene. My si ji doběhneme. A teď se dívejte, za chvíli dostaneme právě, to jsme se bavili o tom statusu. Jo, my vlastně i za to, že naháníte někoho, dostáváte body. Za cokoliv v té hře dostanete, vidíte tady vpravo, dostanete prostě body. Dostáváte body. Za to, že naháníte přeživšího, přeživší dostává body, za to, že před váma utíká, za to, že natáhnete pastičku, za to, že kopnete do generátoru, za to, že jakákoliv činnost, kterou v té hře uděláte, je prostě ohodnocená. Tím plníte takzvaně ty úkoly, o kterých jsem mluvil. Není důležitý v této hře nutně všechny zabít. Není důležitý nutně někoho kempit, stát u něj a čekat, až umře. Mimochodem je to braný jako neetický chování v DBDčku. Není to zakázaný, není to reportovatelný. Jo, hodně lidí by to i reportovalo. Já si jim nedivím, ono, když si chcete normálně zahrát a narazíte na kempra, což kempr je killer, který vás pověsí a čeká u háku, dokud neumřete. Byť ta hra má vlastně mechaniky proti kemprům, tak prakticky je tady možný kempit nadále, jo. Takže já, kdybych tu slečnu tam pověsil a stál u ní, tak ona se svěsí na poprvý a já u ní můžu stát a můžu ji vykempit, já u ní můžu stát a můžu počkat, až jí sundaj, a pak za ní můžu prostě běhat, dokud ji úplně nezlikviduju. Tak to prostě lidi hrajou. Je to otravný, když narazíte na 10x na takového hráče, tak máte jako dost a máte po náladě to hrát, jo. Je to prostě... Já hraju proti botům, takže já mám takový pocit, že bot tak trošku ví, jak se hejbu. A moc se nesoustředím, spíš to mám v paži, jo, takže tak, tady máme, říkám, tenhle killer je vesměs docela nudnej, je to prostě hrubá síla, jo, jdete, boucháte, on schodí paletu, jasně, když je to bot, tak jako hráč bych jí schodil, taky jinak v killer shacku se paleta neskazuje, killer shack je prostě, tomuhle se říká loop, jo. Tomuhle z tomu se říká loopování, to znamená, že jste tak šikovný,
že dokážete v některých místech. Že jste tak šikovný, že dokážete v některých místech běhat dokola bez toho, že by vás. Že by vás ten hunter nebo ten kill. Tak, tenhle ten tón znamená, že přeživší nastartovali všechny geny a že půjdou ven. My jsme ji pověsili. Teoreticky je dobrý tady poslouchat, protože často slyšíte dechání, nářky. A tam nám svítí světlo, někdo nám tam odvírá. Tady máme, taky picnem. Jo, i to otvírání trvá nějakou dobu, není to hned. Máme ji. Jsou tu dvě brány, takže otevřeli nám druhou bránu, jeden utek. Myslím si, že uteče i ten zbytek možná. Tadle už jednou visela. My už otevřít bránu nemůžeme, protože už je otevřená. Vidíme, že máme všechny pasti rozbitý. Možná, že přijde Claudetka si pro ně, ale pochybuji, je to počítač. Já si myslím, že Claudetka utekla. Ano, Claudeta utekla. Normálně hráči neutíkají, normálně vám jdou pomoc většinou. Většinou se hráči vrátí a pomůžou vám, sundají vás a tak dále. Tohleto je prostě nuda, je to hra s botama. My jsme se podívali, jak to zhruba funguje a máme tady prvního killera a tím byl Trapper. No a teď jsem vám chtěl ukázat právě to score. Toto je score a tady se vlastně řeší, nebo tady vlastně vidíte, jak jste hráli. Protože jsme nehráli online, ale hráli jsme jenom proti botům, tak tady máme jenom základní tabulku. A to je právě to, o čem já vždycky mluvím. Když se o tom bavíme, tak vždycky říkám, že vaším úkolem je plnit ty úkoly ve hře. To znamená, že killer má kategorii Brutality, Deviousness, Hunter, Sacrifice. Brutality je například, že někoho hitne, rozbije zeď, Deviousness, teď si fakt nemůžu vybavit, musel bych to hledat, je toho spoustu. Vy vlastně za každou věc, kterou uděláte, dostanete bod a načte se vám to do jedné z té kategorie. Sacrifice je, kolik jsem jich pověsil, jo, a Hunter je, za kolika jsem běhal, to máte vlastně body, které sbíráte za to, že někoho naháníte. Je to důležitý, není důležitý všechny zabít, je důležitý mít tady prostě nejlíp 10, 10, 10, 10. 10 000, 10 000, 10 000, 10 000 a to je záruka, že budete mít plus 2 na ranku. Vy tady totiž celou dobu, co hrajete, tak tady jedete rank up. Vy hrajete na rank. My si můžeme ještě dát jednu hru, můžeme si dát proti tomu killerovi customku s tím, že se prohodíme a navolíme si killera. Já doufám, že to půjde. Určitě to jde, takže my si vezmeme killera a dáme jednu rychlou proti pastičkářovi. Aha. Já teď teda nevím, jestli to půjde. Ono to asi nepůjde proti killerovi, sakra. Tak my si nemůžeme navolit asi toho killera. Škoda. Jsem si říkal, že se přehodím, ale my nemůžeme, bohužel. Aha, ne, nepůjde to. Nepůjde to, bohužel. Takže já vám můžu ukázat, vždycky hru jenom za killera a prostě, až budeme hrát za přeživší, tak vám můžu ukázat za přeživší proti, nebo příště se můžeme podívat a můžeme dát nějakou hru proti killerovi na internetu, což znamená, že budeme hrát proti živému hráčovi s živou partou lidí. Protože tady nemůžu bohužel přepnout na to, že bych vám to ukázal to samý za toho přeživšího. Každopádně, tohle to bych bral jako takový úvod do toho DBDčka, do toho prvního vraha, který je fakt jako nudnej, jo, jako má jenom ty pastičky. Dobrý je prostě, když hrajete za toho pastičkáře a když se podívám třeba tady na mýho pastičkáře, co mám killera a tady se podíváme na moje věci, tak důležitý jsou prostě Adony si dávat, jo, já třeba používám hrozně rád tyhle ty dva
nejsilnější addony, kdy ten addon vlastně způsobuje, že se každých 30 vteřin sama past natáhne. Tenhle ten addon způsobuje, že když nějaký přeživší tu past rozbije, oni vám tu past můžou rozbít, a tak ho to zraní. A on je potom raněný a je na jednu ránu. Toto je Memento Mori a já třeba lítám, mám nějaký základní perky, tady mám perk na perky na achievement a tady mám základ. Jo, používám třeba na killera Distressing, což je perk, že zvyšuju terror radius. Erupce, že exploduje, pokaždý exploduje generátor, když srazíte jakéhokoliv přeživšího na zem, tak ten generátor, mám pocit, že to tak je, s nejvyšším progresem vlastně by měl explodovat. Tady Surge, a teď ne, jestli to není One Ever Survive Under the Dying State, Every Affected Anel. Takže to je jako jakýkoliv generátor, nějaký vybraný exploduje a ztratí 10%. Tady máme třeba Surge, to je taky můj oblíbený perk, že 32 metrů v rádiusu, když někoho položíte na zem a je 32 metrů v rádiusu, tak exploduje generátor a tady je moje oblíbený. Tohle je pro mě momentálně ultima perk, proto se jmenuje Ultimate Weapon, že jo, kdy jakoukoliv skřínku otevřete ve hře a přiblížíte se na nějakou vzdálenost k přeživším, tak oni zakřičejí a ukážou vám svoji pozici, což je libovka, jo, jako chodíte si, odvíráte si skřínku. Takže, aby jsme si úplně představili tohohle killera, za mě prostě rychlej, má pastičky, když dáte nějakou uzavřenou mapu a budete vidět, kam ty pastičky přesně dávat. Nedávat je třeba pod palety, tam, kde by ta paleta spadla, ale dávat před ní nebo za ní. Protože oni potom používají, že vám na tu paletu, že vám na tu past schodějí paletu. Jo? Bavíme se o tom, jak jsme viděli ty palety. Všimněte si, že když já jsem dával past, nikdy jsem ji nedával pod paletu, dával jsem to před ní. Protože on, když vám schodí tu paletu, tak vám ji schodí na tu past a tu paletu přeskočí. Ale když vám přivěne k paletě a chce jí schodit a za ní je past, tak je ztracený, už nemůže nic dělat, vy ho srazíte a máte ho. Většinou vám ten přeživší do té pasti skočí. Jo? Používat palety do spíš lepší než do průchodu, když už teda nebude zbytí, tak poblíž průchodu do vysoké trávy, tak aby ty pasti nebyly vidět. Aby ten přeživší tam chodil a nevěděl, kam šlápnout. Když bych tady poradil, když bych poradil nějaký build, je dobrý napsat si Trapper Best Build a do Google a vyjedou vám nejlepší buildy za Trappera. Já používám pár stránek, ale fakt stačí vygooglit Best Build Trapper DBD, vyjedete a používám třeba tyhle ty stránky. Gfinity eSports a tam jsou daný, ale na rovinu, já moc nepoužívám build perky na killery, já si killery jedu po svým, jo, já si na něj dám to, co si myslím, že je nejlepší, naučím se s tím hrát a pak si hraju svý, jo, ale tady třeba píšou, že nejlepší build na killera Barbecue and Chill, což je perk, který ukazuje pozici přeživších při zavěšení, jakýkoliv přeživšího ukáže zbytek přeživších na mapě. Corp Intervention, že 120 vteřin po startu hry, dalších 120 vteřin, jakmile hra začne, tak jsou tři generátory ve hře zamčený a nejdou startovat. Pop Goes the Weasel, to je clownův perk a to je, že když kopne do nějakého generátoru, ztratí ten generátor 25% z toho, co je nastartovaný. A pak je tady ještě Infection Fright, to je, že kdykoliv je, ono je to v angličtině, jo, ale kdykoliv je Survivor složený do Dying State je vlastně, že spadne na zem, že vlastně umírá, tak všichni survivci, kteří jsou v terror rádiusu toho killera, zakřičej, jo, zařvou a ukážou svoji pozici. No pak tu máme ještě Save the Best for Last, což je Shape of Perk, a pak tu máme No Way Out, což je velmi toxický perk, když nastartujou všechny generátory, tak se zamknou brány. Je tady toho prostě spousta, ale najdete si
určitě svýho killera, je hodně lidí, co hrajou jednoho killera pořád dokola a jiný nehrajou. Baví je to, někoho baví třeba hrát jenom za Michael Myerse prostě, jo. Mě třeba baví hrát všechny. Já, když se někdo zeptá, který je můj nejoblíbenější killer, vždycky říkám, mě baví všichni killeři, co hraju, byť tak trošku lžu, ale pro mě v případě, že je téměř 40 killerů na mapě, nebo 35, jich tam je teď plus minus, tak je pro mě nejlepší lhát a tvrdit, že mám rád všechny, protože pak se mě všichni ptají, a co si myslíš o tomhle killerovi, a co si myslíš o tomhle killerovi. Takže kdybych to měl říct, třeba za trapera hraju docela rád, není to pro mě utrpení, když ho dostanu, jo, když ho mám takhle hezky obohacený, jo, tady Iridescent Stone a Bloody Coil, což je podle mě naprosto OP, jo, tohle to mít, to je radost. Ono, když to máte třeba, a tak si dáte tuhle ruku, dáte si Black Wardu a ono o to nepřijdete. Já jsem se rozhodl vám ještě teďko na konci, naprosto nekomentovaně, hodím vám sem záznam z jedné hry, kdy jsem zlikvidoval celou partu lidí právě tady s tím buildem, hodím vám to sem, potěšte se na konci pořádným gameplayem, já se s váma loučím. Já doufám, že se vám tohle video líbí, já se pokusím, příště pojedeme dál, jo. Budem se dostávat do hloubky, ono to jde pomaloučku, a budeme se dostávat do hloubky, příště se podíváme na Wrighta a ukážeme si zase další tři perky a další způsob gameplaye. Jo, tohle to byl takový obyčejný, prostě jak říkám, tenhle ten killer je hrubá síla, jo, je to hrubá síla, jo, on jde bídu vonde a seká to prostě jak Baťa cvičky. Mějte se krásně, já se budu na vás těšit u dalšího videa a třeba se potkáme v DBDčku. Zatím čau, čau.
Ugh.